To je zrychlený. Já si štíru. Štína. Tak posadíš. Tak skválně kolik jich třeba dávat. Ne, tak je nějaký přesnější na té rychlejší. Čím tě rozlišit, je přesnější, pátka, ale křivá, já to vidět. Juj, ale spadně. Jenom jedna naší. Na další, co jí tam dáš? Protože můžeš dostat. Děkuji.